Síla větru, zachycená z nebeské perspektivy. Profesionální letecké záběry pro vaši prezentaci, marketing i analýzu. Objevte krásu a sílu obnovitelné energie s námi. Život města z pohledu, který fascinuje. Profesionální dronové záběry odhalí jedinečný charakter každé lokality, ať už jde o propagaci města, realitní prezentaci nebo urbanistické projekty. Zvýrazníme vaše nemovitosti, podtrhneme atraktivní lokality a dodáme vašim projektům nový rozměr. Školní akce plné pohybu z unikátní perspektivy. Zachytíme sportovní turnaje, kulturní akce i každodenní dění ve velkolepém pohledu z výšky. Profesionální dronové záběry dodají vašim událostem nový rozměr. Vaše firma z ptačí perspektivy, marketing i firemní videa. Ukážeme váš areál v tom nejlepším světle. Dronové záběry pro realitní inzerce, developerské projekty i prezentaci stavebních pozemků. Detailní, přehledné a atraktivní. Dejte svému marketingu nový rozměr.